Well, hello, Papa Hosmer here. Show me, come. Well, we are going to get fucked. Where are we at now? Ocením, že jsem nedali žádný copyrightovaný song, takže nebude průser. Aspoň doufám. Klasický Huey. Huey vrtulník. A je, už tam něco fidlá. Jmenuji se Steve R. Hawkins, zpravodajský seržant. Když jsem se poprvé dostal do Vietnamu, uvázel jsem v Týlu na 3 nudný týdny. Sloužil jsem jako instruktor pro vietnamské speciální jednotky v Natrangu. Nebyla to špatná služba, ale byla děsně nudná. No, teď už je to za mnou. Natrangu se odehrává, a já jsem na cestě do tábora nahoře v centrální Vysočině, kde mám šanci zažít nějakou akci. Konečně. Já ten song prostě musel nasrat, aby mě nasrali. Takže to je Jiří Voprc. Takže se zbojí to píčo. Jakže jsi to říkal, že se jmenuješ? No. Hornster? Přesně tak. CJ Hornster, zbraňovej specialista. Tohle je poprvé, co letíš na Nujpek? Jo. Mám v jednotce nahradit zabitýho zpravodajskýho seržanta. Jo, Douglas, chudák, měl pech. Prej to dostal na noční akci. Jo, byl jsem s ním na nočním přepadu. Šli jsme po nějakých vietkongských výběrčích daní. Banda místních Kongů, která krádla rejži z jedné vesnice. Vesničani nám dali echo, tak jsme tam jednu noc zaskočili a připadli rákosníky těsně předtím, než vlezli do vesnice. Já, Douglas a pár horalů. Než to by... Jistě. Aha, kolekci nechte, ale detaily na max, ne, snad. Byli tak překvapený, že neměli ani čas pustit si do textilu. Jak jsme podpálili všechny Claymory, leželi tam totálně na kusy. Ale když jsme chtěli zkontrolovat těla, vyběhla na nás další parta. Na chvilku to bylo dost drsný. Pak zdrhli. Ale Douglas měl fakt pech. Občas se to hold posere. Aspoň to měl rychle. Kulka z AKčka ho trefila přímo do hlavy. Bylo po něm dřív, než sebou se vozem, kámo. Jo, chudá. Hej, tábor Nujpek je přímo před náma, tak se připravte. Nechceme tu sedět na zadku o nic díl, než fakt musíme. Tak a jsem tady. Můj novej domov. Alright. Dej na sebe bacha, kámo. A řekni těm hajzlům v Týlu, ať zvednou prdele a přijedou někdy sem zasloužit si svůj žolt. Jasně, užij si to, kámo, a drž prdel u země. Hej, kámo, starý dobrý CJ je zpátky. Když jsem byl ještě na Trangu, obkreslil jsem si tenhle plán tábora Nujpek. Říkali mi, že je to docela velký tábor, postavený tak, aby se do něj vešlo až 300 vojáků CIG. Snad se díky tomu tady nestratí. Chtěli bych v operačním bunkru, to je ten s americkou vlajkou. Tak co CJ, jak bylo v Saigonu? Vole, my se budeme jen dva pomocí kompávu. No, neuvěříš, co se mi stalo tentokrát. Já už vím, že když jde o tebe, je všechno možný, CJ. No tak, vysyp to, co se stalo? Byl jsem v tom baru, který jsme vyvělili, když jsme se posledně porvali s těma mariňákama. To si pamatuju až moc dobře. Vykulený oči. A co se stalo pak? Potkal jsem ji zase. Nekecej. No tak jsem s tím. Ty jsi... Že jo? No, dala kupačky tomu majorovi, co s ním chodila. Říkala, že chce opravdovýho chlapa. A ten opravdovej chlap si byl ty. Takže si ukázal nějaký speciální pinty, co? Na to si vsaď. Byla jako vlk. Zničil se mi tak, že už nikdy žádný jiný chlap neuspokojí. Hej, Deporte, mohl bych tě naučit pár věcí ohledně balení bab. To bys mohl, ale nejdřív ti za doktorem, protože jsi určitě něco přivez sebou. A na ženský zapomeň, kámo. Nejdřív se musíme dostat z téhle díry. Teda, pokud tuhle bundu mám. Tak jak to jde s našima montaňarskýma kámošema? Dej jim to čím dál líp. Bakali celý týden na střelnici a už je to docela fajn. Budu si je muset zkontrolovat. Hej, Hawkinsy, vypadá to, že už ses u nás ubytoval. Tak si vezmi bouchačku a pojď si trochu zastřílet. Jak ubytoval? Já jsem ještě vůbec absolutně nikam nedošel. Já vás poslouchal, jak tady malete hovna, vy idioti.
Vezmi si bouchačku, ty vole. Že se nedá odebít Ečkem, všechno na Enter. Lek. Tohle bude ložnice. Tady spí ostatní vojáci. Tenhle týpek nevypadá, že je v pohodě. Ten je jako slušně světej. OK. Ty vole, a ta muzika, za tu muziku fakt dostanu strašně přes držku. OK, naši větnamský kolegové nejsou úplně ready. Já nevím větnamský, vole. Krásná textura, krásná. Tuto bundu máme okrem taky, ale má teda hezčí texturu v reálu. Což pohodě kam? Já se můžu vyklánět, no to mě posé. Alright. Dobře, nikde mi nechodí kam mít. Proč nemůžu nahoru vyskočit? God damn you. Klasický je app. Vem si bouchačku, kde si vám si bouchačku, vole? Ta budova přede mnou to musí být takticko-operační centrum. Támhle je vlajka. Kapitán by měl být uvnitř. Odkud? Seržant první třídy Hawkins se hlásí do služby, pane. Vítej v táboře, Hawkinsi. Právě nám pár chlapů chybí a tak jsme rádi, že tě tady máme. Takže zaprvé, jsme ve válce, Hawkinsi, takže na ty pořadový srandičky se odteď můžeš vykašlat. Nesalutuj tady, nebo mě naštveš. A ať už budeš dělat cokoliv, neprohlížej si mapu ve stoje, nebo naštveš sám sebe. Snajpři Vietkongu v téhle oblasti patří k nejlepším, jaké jsem kdy viděl. Rozumím, kapitáne Rosenfielde, pane! Vykašli se na ty formality, my to tady vedeme trochu jinak. Dobře, pane. Tohle je naše TOC, tady se setkává jednotka a provádí briefingy. A teď pojď se mnou, ukážu ti tvůj bunkr. Můj bunkr? Nebo svůj vlastní bunkřík? To byla nějaká player base, si můžeš customizenout úplně, ne, prostě tady bude nějaká díra, kde se to nejspíš dá uložit nebo něco. Dobrý. Takže kontrolem se úplně plazím. Čiž tam se jenom přikrčuju. Alright. Nějaký sprintál? Nemáme. Asi ne. To bude dobrý. To už je lepší. Neříkal jsem ti, že když budeš mířit, bude ti to líp. Dobrá práce, Minku. Tak to vemu. Musíš odhodit a jak zahazuju zbraně, vole. Schovej se za stěnu a zkus střílet z kleku. Jak to zahazuju zbraně, vole, to mi nikdo neřekl. Tak tohle je tvůj bunkr. Není to žádný Hilton, ale nic lepšího nedostaneš. Ubytuj se. Hoď si tam bagáž a jdi si na střelnici pro pušku. Honstr by tam měl být. Rozumím, pane. Tak se rozhlídni po táboře. Odpoledne tě provedu po okolí. OK, díky, kapitáne. Proberu si svoje věci později. Máme gun, výborně. Má oblíbená 1911. Jsi to koupil v plynový verzi, ty vole, za trojku tenkrát, ale prostě trojka byly tenkrát neskuteční peníze. Takže jsem si o milion let později koupil Beretu 92 v plynový verzi za asi 2 litry, 2,5. Dneška jediné nikde mám. Počkej, kam, jo, na střelnici. Jak se mění zbraně? Já. Trošku neohrabané, ale okej. Udělali jsme si tady takovou improvizovanou střelnici. Tady cvičíme jednotky CIDG. Jsou to většinou místní montaňarové, oralové. Cvičíme v používání bouchaček, aby pak mohli Charlieho pořádně prohrat. Většinou jim dáváme karabiny, protože jsou docela malí. Ale jakmile trochu procvičíme, jsou docela dobří.
chtějí se učit, jsou přátelští a hlavně jsou to tvrdí bojovníci. Zatímco se většina z nás plazí po břiše a žere prach, tyhle chlapíci stojí na špičkách a rozlížej se kolem, kde by našli nějaký cíl. To skvělý. Pát, děsně odvážní vojáci. Chceš si trochu zastřílet? Uh-huh. Vidíš ty flašky a terče tamhle? Zkus je trefit. Alright. Hezky! Pěkná rána. Dík. Dobrá trefa. Ty jsi měl bouchačku naposledy v ruce, Hawkinsy. Prosím tě, v klidu, jo? Říkaj, jak já přebiju na... Hezky! To víš. No, vidím, že máš co vylepšovat. Prosím tě. Já jsem myslel, že umíš střílet. Ty jsi měl bouchačku naposledy v ruce, Hawkinsy. Třeba potřebuji nějaký náboj, kámo. Vlastně nemám žádnou Jsem Joe Crocker, týmový zdravotník. Pojď se jako do pistole, tady náboj prostě nemáte, jo. To je od vás hezký. Dobrá trefa. Tak. Spokojený. Kapitán tě volá. Fakt jo. Skutečně. Máš všechno zařízené? Jo. Všechno OK? Ne. Dobře. Ne, nemám, já nemám náboje do svý pistolky. Já nemám náboje do svý pistolky. Musíme naočkovat pár domorodců v nedaleké vesnici Montagnaru. Taky jim vezeme nějakou rejži. Jejich vesnice není daleko. Vezeme větnamců rejži? Co je? No, a než jsem si to stačil uvědomit, už jsem byl na svý první misi. Není to jako vozit plastikový maso do kostoleckých uzenin? Já vím, to trvalo mi dlouho, než mi klapnul ten joke, já jsem se potřeba ještě zapálit a vůbec. Neser mě. Tak, ty vole. Zajímaví lidé tihle montaňárové. To jo. Cvičit z těhle kmenů jednotky CIDG byl výborný nápad. Jsou to opravdu odvážní bojovníci. Ne, na tu dobu docela jo. Tohle místo vyhořelo asi před měsícem. Jsme to hrávali jako multiplayer proti sobě, to byla prdel. Muži z vesnice byli se svými ženami a dětmi nahoře v táboře CIDG. Tak se Charlie pomstil na farmářích a starších, kteří zůstali ve vesnici. To jenom Charlie. Bastardi. Je handlivý označení Vietcongu, který použili američtí vojáci, víš, jak to chodí. Protože Vietcong má kódový označení VNC, neboli když mluvíš do rádia, tak použiješ zkratku VNC a tím pádem řekneš Victor Charlie, což je americký vojáci zkrátili na Charlie. Pokud se to stane, budeš hodný chlapec a vypiješ to, i když to chutná a smrdí jako benzín. Alright. Tak jsme tady. Vesnice kmene Jaraj. Kapitáne, půjdu se podívat na své pacienty. OK, Crocker, do toho. A ty, Hawkinsy, pojď se mnou. Dobrý, na, náboje mi doplňuje. Půjdeme navštívit náčelníka. Dobrý. Čau, Tai Uj. Čau. Okay. Tohle je náš nový voják. Co? Já jsem se tu zasekl. Já jsem se tu no joke zasek. Kurva, kryjte se! Já bych se kryl, no, ale já jsem se tu zasek. No, ale tohle je docela vážný, Hoši. Já jsem se zasek tady o ten kýbl. Neholkincuj na mě, Charlie, ty vole. Já jsem prostě tady v prdeli. Hele, já jsem se z toho dostal plazením se. Šikovný, šikovný. Ježiši Kriste, okej.
No, fajn. Odkud to jde? Vůbec nikdo nevidí. Jo, tamhle. Pojď, chlapče, kde seš? Fuck. Aaaaaah! Kurva je dobrý. Musím se krejt. Kurva. Komi ho vindy. Dávej si bacha a pořád se za něčím krý, jasný? Ty vole, když nevím předky. Kde je ten idiot? Do pytle! Fuck. Musím se líp krejt. Ty vole, jo, ale když nevím vůbec, jako... Když nevidím toho idiota, tak si můžu krejt, jak chci. Nevím před čím. Do pytle, Hawkinsi, na co sakra čekáš? Držu. Zatře je! Sakra, schovej se! Pohyb! Oh, fuck! Hawkinsi, ti potom neviděl jsem vůbec nic. A dávej si pozor! Jak asi? Tohoto týpka máme jako trefit asi, jak jste normální. Doslova rákosník, ty vole. Zajímavý lidé, tihle montaňárové. Cvičit z těhle kmenů jednotky CIDG byl výborný nápad. Jsou to opravdu odvážní bojovníci. To se to samo sejlo, už jsme tam byli, ty vole, a to se jako nepočítá. Tohle místo vyhořelo asi před měsícem. Nikdo nepřežil. Muži z vesnice byli se svými ženami a dětmi nahoře v táboře CIDG. Tak se Charlie pomstil na farmářích a starších, kteří zůstali ve vesnici. Bastardi. Po útoku jsme jich většinu dostali, ale víš, jak to chodí. Zlikviduješ jednoho a na hranicích už jsou připraveni tři další. Náčelník nás asi pozve na drink místního oblíbeného driáku. Rýžového vína. Pokud se to stane, budeš hodný chlapec a vypiješ to, já i když to chutná a smrdí jako benzín. Ale vole. Tří krále, co ty bude dělat, ty vole. A tak jsme tady. Vesnice kmene Jadaj. Já myslím, že to bude nějaká normální střílečka, ale to fakt jak flashpoint, to bude oprc. Předtím jsem si nevšiml toho super úboru, dost dobrý týpku. Takže to máme jít. Čau, Tai Uj. Čau, tohle je náš nový voják, náčelníku. Tohle náčelník? Já vidíš rád každý voják. Pak si pracuješ, ale my piješ víno. Hej. Tak, schutí do toho. Vypij to a dělej, že ti to půjde. Tento, náčelník, tady tento. Tento, hoňuj, vyhraťujem. Je to jenom škrábnutí, nic vám padlo! What the? Blbý bycáklo. Vypadá to, že tě Charlie chce uvítat. Zkus ho taky pozdravit. Musí se schovávat někde tam v tom lesíku. Dívej se po záblescích výstřelů nebo kouři. Alfa Hotel tady šestka. Máme tady vietkongského snajpra poblíž vesnice, rozumíš? Příjem! Lesíku, ty vole. Kurva. Hotel, kurva je dobrý. Musím se krejt. Ty vole, se kreju, kámo. Se kreju, ty vyprcále, ty vole. Já se s tím nemůžu hýbat, když je to můžu. Já prostě... Já nemůžu mířit nahoru. Já nevidím prostě, nevidím ho. Musím se líp krejt. Do pytle! Prostě ho nevidím. Musím se líp krejt. Absolutně vůbec nevidím. Dobrý, tak beru zpátky děvče, ty vole, tohle by tě asi nebavilo.
sám, vole, jako to asi rejdičky vytnu tak za 5 minut. Kurva, vole. Přesto jsme to hráli jako kucí, vole, ale jsme to dávali. Teďka ty vole, teďka z toho normálně blíhu, jako blíhu, vole. Ty vole, když to se tak na hovno ovládá, že je to nepopsatelný. Jakože i ten blbej flashpoint, ty vole, je snad lepší, prostě. Pane se, ty vole, co tady musím dělat za hovna? On po mě celou dobu mydlí, ne idiot. Že ho mě celou dobu vidí, vole, a já vůbec nevím. No jasně, kde ten kretén je. On to mě úplně uvidí. Do pytle! Musím se líp krejt. Jakože, vole, musím se líp krejt, vole, ono ti to ani neumožní jako mířit, jako máš prostě omezený jako úhel, z jakýho můžeš střílet, to je úplně nesmysl, ty vole. Klidně bych mohl střílet na sebe, že jo, v reálu, vole, no, nemůžeš prostě. Nemůžeš. Nelze prostě. To je ten debil. Kurva už, ty vole. Nevím kde je. Fakt tam nevidím ani hovno oši. Tam je. Nebo ne? Co já vím, ty vole? Tak je za tím stromem nebo není? Tam dostali, ty vole, no oběhnem takhle, hajzla. Ty vole, to je oprc, vole. Kurva, já jsem si chtěl zastřílet, hoši, zastřílet, vole. Nestrávit 20 minut, vole, lezením, tady by nějaký Fuck. Kde seš, ty debile? Jo, on je až tamhle nahoře. Jako promiň, já za ním nepůjdu půl hodiny se tady plazit lesem za ním. Ses posral. To ses jako posral. To ses normálně posral. To je úplně absurdní, že jo? Jí král, to nic, ty vole. Jdeme si zahrát co normální, piči, ty vole. Čus.